Kovat, prosím, ať si trošku řeknu. To je dobře, já to vidím, že jsi připravený velmi odborně. Chtěl bych ti poděkovat za tvůj aktivní přístup. No a na druhé straně bych ti chtěl popřát, abys zkrátka to pojal jako osobně za své, no a aby ty výsledky byly vždycky jenom lepší, nikdy nejhorší. My s tebe máme v celém okolí tady radost. Tak nám ji nepokaž, protože ty nejenom tady těmato drobnýma věcma, já tady mám pro tebe ještě takovou malou drobnost. Máš jak ruční brzdu. To jak Marky, to věděl jak na to. Napadlo až po 3 letech. Kleč pěkně, ty máš dneska letos teda nějakou takovou pěknou betničku, jindy byla taková jinačí. Já jsem se připravoval na to horší. Aha, no, ale takže to padlo to dobře. Patrik mimo jiné skončil 3. soutěži petangu, což mu ještě nikdo nepředal v podstatě, takže jako je potřeba to taky připomenout. No a byl bych rád, aby zkrátka to tak fungovalo dál. Aby jsme se tady mohli takhle scházet. V milosti Boží, Gloria in excelsis Deo. Amen. Budu se snažit. Děkuji. Přímo od svatého. Takže já věřím, že i dnešní večer pro všechny bude příjemný, že jsme vás snad ničím nesklamali a že naopak na druhou stranu jakýmkoliv námětům pozitivním věcem jsme téměř sklonili. Děkuji. Ano! Patriku, já když jsem teď tady všechny ty věci historicky procházel, tak mě tam mrzela jedna věc. Nevím, jestli je to tvůj charakterový rys, nebo jestli je to něco jiného. Víc se na těch fotkách usmívej. Tam seš hrozně váž. Jako ten super, ten spojal úplně super. Ten směl celý rok v kuse. To jako je vidět. Ale ten úsměv ještě, když bude větší, když on z tebe i ten svatý otec a ten nahoře bude mít větší. Protože rozdávat tu radost. Ano, už mě vyrozdávat. Nejsem takový. Tak dneska Ale musíš se k tomu dopracovat. Konečně první rohlík, zapomínáme. Až si dá 10 banánů, tak se bude smát. Samozřejmě jsou tady odpustky, je tady všechno možné další, takže jako je potřeba ty své hříchy sdělit. Je tady kasička na ty odpustky, že jo, to je taky důležitá věc, protože ono to jen tak taky nejde, ono to taky něco stojí, že jo. Pozor. Příjemnou zábavu. Děkuji. Ano. Ale teď se bude prášit, jak se bude lámat. Jasný. Minule to bylo taky s pinkama. Ten jeden se chtěl chodit celý večer. On zapomněl vybírat. Máš to náročný, co?
co vnitá na to světlo, tam to bude ještě dál. Jo, tam je to super. Ty nechci zastřelit? Někomu proděném koulí hlavou. No a teď ukažte, no. No, co? No. Jo. Muselo. Jsi se o to zasloužil. Věra něco má? Co? Ježiš, tak je to ani chleba, ale já jsem si to dala samotný. Že chci tě Počkej, tady Polanta drží ten tac, co udělá? Pojď jen po 5 dnů. Tak. Počkej. Počkej. Nebolí kolena. Kápnu normálně, on se to nemá. A ty bolí. Ještě prodělat? Prosím. Pojďte dělat doma, máš. Musou lepovat, jo? Ano. Musíš se dívat za sebe, tak. To bylo sedno. To nejsou žádný žižný uši, hezký. No, měli by všichni trošku na sebe přemýšlet. Silikonem, čímkoliv, no? Nejde, já jsem byl třeba proti opravdu. Žižný uši, pojď. Tak mám zastat. Já už to mám za sebou a vidím se tady nějak pohodlněji. Teda víš, největší můj přítel, že já vždycky někomu dám pátku. Já si myslím, že mám někoho ráda a pak nemůže pohnout hlavou. A já několik týdnů nemám otočit hlavu. Vždycky z radosti mu dám pátku a on se pak nepohne. Počkej, květky, hezký, ale břichy. No, jiný si nepamatuje, zpět zapomněla. Jo, no to nesmíš být na světě. Času na červenou, nebo To nečekalo, ale Oni se to nečekalo, jo? Ale to oni nečekal do přijde, jo. Oni opravdu to byl naprosto nepoznávaný. Normálně vyhoďte ho, jo, perfektně. ale tam jenom srdce, že? A je na pasku. No, oni jsou... Ne, oni vlastně volá. Jo, no on už normálně